while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. Co se pravdě děje? No, zpátky jsem vystoupila autobus, zrovna když vyjel, vlastně no. Takže budu muset říct rodičům. Možná. Doufám, že se oteplí. Ne, ale zatlačím jenom báru, nebojte. Jako, vás tam nechce, že jo? Tak jo. A já budu stáčet tu oponu. Já budu stáčet oponu a že to je všechno. Rozpíval své singy. Tak jo. Singy. A tím to ujede. Nedám. Hádej se o říška. Ještě se hádáte? Ty si z ní dělají srandu. Ona je z toho smutná. Jo. A když nechci být ve videu, tak mám natočené. To. Tak jo. Už je velkové nádraží. Ještě se tam hodíme. Máme na to asi 2 minuty. To je v Praze. To je ten herec. Spider-Man. Nejma se Spider-Man. Co to je? To je pěkné. To je něco strašného. Orloj, ne? Jo, to je orloj. Jo, já to vidím nahoru. Tam je pan županu. Tam je pan županu. My máme tak strašně dobrou průvodkyni.
uprostřed. No, co děláš? Na bajo. Pojď to tam. To ti trošku nevyšlo. Trpěla ses? Jdeme na vláček a budeme asi o sufeňkany a sko. Budeme spínkat. Ale určitě se nám posvědčí.